Tak i náš druhý černý kůň venku, Láďa Míka, 7. místo, gratulujeme, Láďo. Díky. Prosím tě, ty máš taková hrozně vostel, jako i půl rok, nebojím se říct, Láďa, taky na vlně Míka. Čím to, ten půl rok, takový ostrý? Štěstí. Prák pokud si první flek, tady že jo, druhý flek, že jo, před minulý měsíc. Jak jsi to udělal? Štěstí, to už by tam štěstí. Když se takový opakuje. Tak štěstí je potřeba vždycky, ne? Ty musíš ale hrozně blafovat, že podle mě jenom kartou českou pokrovou tour jako neuhraješ. A ty jsi furt jako nahoře. Jak to děláš? Tak nikdo nehraje jenom na tuty, že jo, to je nesmysl. A teď jsem perfektně blafoval třeba, že jo, díky tomu jsem vypadl. Prosím tě, popiš nám tu poslední svoji handu. Ať to lidi poučí taky. No, našel jsem, poslední, to byla předposlední. Našel jsem na UTG 2 dvojky, no a Labutě. Bohužel jsem nahodil dost málo, jakože našel bohužel na velkém blendu 10 jack údajně, podívám se v televizi, jestli nekecal. No a už jsem ho nevyhnal. Bohužel jsem si myslel, že tam má nějaký straight draw nebo něco takového. Furt to tam jako počítal, ani to jako nechtěl dát, no tak bohužel špatný rozhodnutí, no. Udělal jsi zajímavý počet bodů dneska, zase Český pokrový tur 7. flek. Jak vidíš své účinkování v druhé polovině Český pokrový tur a vidíš to už na ten závěrečný finálový turnaj? No tak. Nebuď skromnej hlavně, Mám 2 finálové stoly, jedno 14. místo, no tak už by to snad mohlo dopadnout, no. Kdyby byl ještě jeden výsledek za ten půl rok, no tak už by to mělo být snad na tuty. Tak v prosinci zase pokecáme, to byl Láďa Míka a v zimě bude zpátky. Díky. No, taky, čau. Maty, 4. místo, živoucí důkaz toho, že i puberťák a amatér vlastně se může takhle dobře umístit. Maty, včera občanka, dneska finálový stůl na Český pokrový tur, co nám k tomu řekneš? No, nevím, hele, já jsem úplně dojatý z toho, že jsem skončil 4. Druhý turnaj v životě, jo. Druhý turnaj v životě teda to byl a nevím, co bych k tomu dodal. To je neuvěřitelný, to se na tebe složili kamarádi, nebo se zkvalifikoval nějakým satelitem? Složilo se nám asi 150 kamarádů. Nádherný, skvělý. Ne, hele, tak teď vážně. Jsem rád, že na po 4. nebo na po 5. jsem se dostal do druhého dne ČPT, myslel jsem si, že to je naprosto zakletý turnaj tady. Musí člověk vygamblit něco, mě se včera... zajímá, jak to, že like jako ty takhle uspěje, je to štěstí? No, jako tohle to už je můj 3. docela úspěch, teďka nejvyšší výhra a jsem opravdu rád. Prosím tě, vy jste udělali nějaký díl, co takový hovátko jako ty udělá s 50 tisícema pro boha? Se 150? Ze 150, no, pokusím se znova neroztřískat nachcanej auto. Ty drogy bych trochu omezil. Prosím vás, no a protože tím jsem si úplně odstřelil poprvý bankroll, po druhý jsem se ho odstřelil teda super kšeftem a teď už se ho snad neodstřelil. To jste pěstovali to hulení tenkrát, jo? Ne, to ne. Prosím tě, neuvěřitelná náhoda, neuvěřitelný štěstí. Přijdeš vůbec ještě někdy? Protože tak to je vlastně neopakovatelný, že? Takovouhle kliku má like jednou za 5 let na takovém turnaji. Já to příště opět přijdu vyhrát. Trefit final přijdu. Příště. Budeme se těšit, Maty, a budeme držet palce. Děkujeme, ahoj. Taky díky. Finalistů se nám chvilku nechtěl potřídit, nakonec došlo k pěknému dílu a okolo 2 hodiny ráno nám dostávají ve hře 3 hráči. Dášenka se smrtícím stekem, vedle něho Tonda Felfel a René Oberfalzer. Hraje se díky dílu už trochu uvolněná hra a všichni věříme tomu, že bude brzo konec. Největší smrt v očích má jednoznačně Dášenka. Dášenka po lednovém vítězství na ČPTčku 3. flek, krásně gratulujeme, Dášenko. Díky. Prosím tě, jaká byla ta černová česká pokrová tur z tvýho pohledu, kde byl nejhorší okamžik? Jako z mého pohledu? No. Nejhorší okamžik asi
Asi final table, když jsem prohrál 7 all-inů, no. Nebo 6 all-inů, z 9 asi. Ty jsi celkem solidní jako stek, už jednu chvíli pomýšlel jsi i na celkový vítězství. To určitě, no, od začátku final table. Přesto udělal si výborný deal vlastně, takže ti to zase tak mrzet nemusí to vypadnutí. No, ani ne, no, ale potřeboval jsem docela jako body do ČPT, žebříčku a jsem spokojený. Ještě v rychlosti k tomu dealu. Není to obvyklý na český pokrový tour. Nebáli jste se takovou reakci třeba pořadatelů? No ani ne, já bych řekl, že jako dealy ve velkém turnaji, jako, že to patří jako na final table, no. Prostě, že se má dealovat, si myslím. Co uděláš s výhrou, Dášenko? No nic. Máte říkal, že bude kalba, Dášenko to teda spíš investuje do další pokrové kariéry, je to tak? Je to tak. Budeme držet palce, díky moc, Dášenko, ahoj. Díky. Herna za mnou osvěžila, jsou 3 hodiny ráno a Černová česká pokrová tour zná svého vítěze. Ta příští bude s Bahinem jenom 3000, takže pokud máte zbytečnou trojku a trochu té odvahy, těším se na vás za měsíc a pokud tu odvahu nemáte, tak zůstaňte doma u svých kompů a uvidíme se stejně. Čau. pokerman.cz. Aktuality, turnaje, strategie, videa. Zlepšete svoji hru z www.pokerman.cz.